Jak už je v Hruškách zvykem, plesovou sezónu tam i letos zakončil krojový ples. Hned po 7. hodině, kdy se dveře hrušecké tělocvičny otevřely, bylo v sále téměř plno. Zahájili jsme ples přetančením, potom následuje prodej tomboly, potom půlnoční solo a výdej tomboly. A za kolik se prodává tombola? Za 50 korun jedna obálka. Jsou všechny výherní? V úvodu 8 koleček krojovaných zatančilo českou besedu. Ta se skládá ze 4 částí a v každé z nich zaznívá několik úryvků z národních písní a tanců. Jsme vlastně zahájili českou besedou, bylo celkem 8 koleček, 4 z toho byly domácí, jedno mužácké a potom jsme tady měli chlesu ze Starého Podvorova, z Moravské Nové Vsi a Stýnce. Jak dlouho se trénovali? Trénovali jsme zhruba měsíc a něco. A dařilo se? A ne pokaždé, ale to nevadí, to tak bývá. A která ta beseda se vám tančí líp, moravská nebo česká? Mě moravská teda. Nevím, jak vám. Jo, takže asi moravská. Takže příště bude asi moravská. Bude určitě. Kromě chasy a mužáků z Hrušek tančili besedu také přespolní chasy z Moravské Nové Vsi, Týnce a nezvykle také ze Starého Podvorova. Odkud jste přijeli do Hrušek? Ze Starého Podvorova. A je to poprvé, nebo jezdíte pravidelně? Letos je to poprvé, jako podivu. A proč jste přijeli? Protože jsme byli pozváni, my se tak oplácíme vlastně navzájem, že oni přijdou k nám tancovat besedu a my naopak zase do dalších dědin. A vy už jste tancovali letos na vašem plese besedu? Ano. A taky českou? Ano. Pak už zábava pokračovala pod taktovkou primáše dechové hudby Skaličané Roberta Kuchariče. Muzikanti ze Slovenska sebou přivezli nejen krásné valčíky, polky a vrtěné, ale také veselou náladu. My jsme dojeli ze Skalice, z nedaleké Skalice, je to asi možná 40 kilometrů. A hrajete tu poprvé? Už jsme tady měli tu čest hrát, byly to hody a myslím aj krojový ples, ale rok, to si nespomenu. A jezdíte často hrát na Moravu? Já si myslím, že většina našich šeftů, to gro, spočívá tady na Moravě. A i ten repertoár, který hrajeme, je tady jako taky moravsko-slovenský, trošku záhorácký a snažíme se vždycky zabavit, jak se dá. A jak se vám tu dneska líbí? Já si myslím, že to je úplně úžasné, obecenstvo je úžasné, návštěva úžasná, krojových je tady strašně moc. Běda k tomu, kdo to není. Do tomboly se letos chase podařilo získat více než 300 cen. V té takzvané malé nechyběly pytle brambor, piliny pro zvířata, stavebnice, potravinové koše, kosmetické balíčky nebo poukazy na možné i nemožné. To, jestli člověk vyhrál, se dozvěděl hned po otevření soutěžní obálky. Ty byly očíslované a i když lístečky v nich výherní nebyly, všechny obálky postoupily do slosování o tombolu velkou. V dnešní bohaté tombole můžeme najít od olivovníku po žebřík, od popelnice až po různé ceny. Takhle dlouhý salám tam je například. No, a tím vám nebudu víc prozrazovat, to se musíte podívat sami a dojít a nejlíp aj koupit. A jak se vám dařilo vůbec schánět tu tombolu? Byli lidé ochotní? Musím říct, že tento rok lidi byli velice ochotní. Tento rok se nám podařilo celkové množství 316 malé tombole a ve velké 19 cen. Kolik stojí tombola? Tak tombola stojí 50 korun obálka, potom je slosovatelná. A jsou všechny výherní? No skoro všechny. A jaký je zájem? No já myslím, že obrovský. Máme hodně cen. Tak myslím, že spoustu lidí vyhraje. Řekla, že dýmko se dát, ju však prý nemám rád, když nás ní
slyšíš s kamarádem zpívat, z očí si slze si utírat, že už k ním nechodím.